What's up, vítejte u dalšího videa. Dneska tady jsem zase ve Slendermanovi a máme tu další díl, což je Elementary. Doufám, že to je Elementary. Mělo by to být takový Elementary School, což je základní škola. A zase tu sbíráme věci, ale tentokrát ne lístky ani nic podobného, ale sbíráme tu plyšový medvídky. A je to celkem dost hustý. Takže jdeme na to. Jo! Jsem se kopnul. To bylo hnusný. I'm coming for you. Už se těším. Já doufám, že po mně nejde teda už. Ještě než jsem něco sebral. Jdeme se do kruhu, co? Hele, vejdě. No, dobře. Čork. 8 médiů. Jdeme na to. Média. Nějakej. Někde. Další. Ne, to je hrozný logo. Logo. Nemám to rád. Ale tak. Proč ne, že jo? Ty prostředí jsou čím dál hnusnější a hnusnější. Ten autor je asi psychicky narušený. Dobře, dobrý dom. Já už jsme byli. Jdem ven. A budeme v bezpečí. Možná. Ne, nebudem. Nejsme v bezpečí nikde. Ne, slepá ulice. Ok, nemůžu skoro běhat. Ven. Tak jo. Ne. Až zle. Vypadni. Sežeru ti tvoji bílou hlavu! Říkaj se zvuky. Média. Tady jsou zvuky z hřiště. Ale nejsou tady žádný děti. Nekoukej sem. Já tě vidím, tečka. Kam? Kamkoliv. Musím se někam schovat. A my se nemůžeme schovat, to tam je napsaný. Oh my god. Média. Ano. Už zase hraje na piano a já doufal, že ve škole ho aspoň ty žáci rozbili prostě. Ale ne, on má přenosný. Hele, další média. On má přenosný piano, teď jo, hraj si. Oh, fuj. Na to přenosný piano, pianista jeden. Velký, černý, dlouhý ruce nohy. Co je tady to? Anketka. Proč ne? Tady jsem už byl. Dobře, tam jsem určitě nebyl. To piano je dost deptající. Proto je to asi dele. No! Tak ho zabrou. Nebudu myslet na to, že to je Slenderman, tak se nebudu bát. Jdu do školy. Ne, to ještě horší představa. Ne! Dobře, je tady Slenderman. To je lepší představa. Ne, není to lepší představa, ale... Co je horší, škola nebo Slenderman? To je těžká otázka. Na kterou asi nikdo z vás nedokáže odpovědět. Všichni máte asi radši Slendermana, co? Já se vám ani nedivím. You can hide. Můžu se schovat. Tady za to koukej. Aha, tady není skrčování. Tak se nemůžu schovat. Teď budu tady, hele. Ne? Ok.
mlácení do toho piana připomíná školní zvonek. A to je ještě víc deptající. Zatočíme. Ale média. Fuj, co to je za hnusný zvuk? Sakra, sakra. Já... Oh my god. Až mi z toho spadnul mobil. Já, ty vole, to bylo hrozný zvuky. Já se úplně bojím, co bude v tom novém Slendermanovi. Nevím, co, jestli toho novýho Slendera vůbec natočím, jako. Pokud chcete, abych ho natočil, tak dejte like. A nahoře odběr a... To bude asi muset být hodně lajků, abych to natočil, protože... Na tohle jednou umřu. Tak, čus.